Zdravím vás, přátelé, mé jméno je Roman Pauš a vítám vás při sledování našeho dalšího kovářského videa, ve kterém vás naučím výrobu kleští. Mnozí z vás už víte, že výroba kleští mě absolutně nebaví. Mám k tomu nějaký psychický blok nebo tak něco. A právě z toho důvodu jsem zvolil ten způsob, který je na výrobu kleští nejrychlejší. Tento způsob výroby kleští má jednu velkou výhodu a pár drobných nevýhod. Ta velká výhoda je právě v tom, že ty kleště máte hotové poměrně rychle. Nevýhoda je, že na to potřebujete spoustu nářadí a přípravků. Další drobnou nevýhodou je, že jste omezeni tloušťkou materiálu při výrobě toho krčku. Já vás dnes naučím výrobu plochých kleští, které slouží k držení pásového materiálu. Všichni už dobře víte, že výroba kleští mě absolutně nebaví. Proto berte tento díl tak, že jsem se překonal. Takže kladivo do ruky a jdem na to! Tak já jsem zvolil materiál pásovinu 25x8 mm. Na tom začátku bude potřeba, abyste si naznačili zhruba délku té čelisti, kterou budete potřebovat. Já jsem zvolil zhruba 4 cm, tak mi to vyhovuje. Jako první, co musíte udělat, je na tom začátku udělat si takové zahloubení, nazveme to spíš osazení. Na to používám takový přípravek, který se vlastně vloží do té díry na zápustky do kovadliny. A to osazení nebo to zahloubení tak uděláte zhruba do půlky toho materiálu. Teď bude potřeba, abyste si naměřili délku toho zámku těch kleští. Já jsem zvolil 25 mm, protože je to vlastně šířka té pásoviny. Těch zahloubení si udělám vždycky víc za sebou, protože teď začínám dělat rukojeť té kleštiny. To vám pomůže v tom, že ten materiál vytáhnete mnohem rychleji, než kdybyste to dělali na ploše té kovadliny. U takového kusu materiálu si myslím, že vám to hodně zrychlí práci. Já jsem zvolil délku té rukojeti zhruba 30 cm. Je to kvůli tomu, že většinu kleští, které tady mám, tak mají 30 cm. Vy si to samozřejmě udělejte na délku, kterou budete potřebovat, tak jak to bude vyhovovat vám. Jakmile to budete mít v požadované délce, tak můžeme přistoupit k dalšímu bodu, a to je otočení té čelisti. Otočení čelisti provádím bez svěráku a je potřeba to do něčeho uchopit. Já jsem použil hasák. Vy samozřejmě můžete vzít jiný kleště nebo nějakou svěrku, kterou používáte, to už nechám na vás. Já to otáčení dělám doleva. Je to kvůli tomu, že všechny kleště, které tady mám, tak jsou otočený doleva, dobře se mi to drží v ruce, funguje to krásně. Nevím, jestli to je úplně nějaké kovářské pravidlo, ale funguje to dobře. Jakmile to budete mít otočené o 90 stupňů, tak si uspůsobíte čelist vašim požadavkům. Já jsem nepotřeboval tak širokou tu čelist, chtěl jsem ji maličko delší, tak jsem si to protáhnul do požadovaného tvaru. Další, co můžete udělat, tak si můžete nasekat drážky do té čelisti. Musím říct, že to nemá nějaký extrémní význam, ale trošičku to pomůže, takže pokud chcete, nasekejte si tam ty drážky. Je potřeba, abyste obě ty kleštiny měli ve stejném směru. Když to uděláte zrcadlově, tak ty kleště dohromady nedáte. Teď si tu kleštinu odseknu, abych to mohl vytáhnout do požadované délky. Sekání provádím na utínce, která slouží k dělení materiálu. Utínka se tomu říká proto, že se na tom utíná materiál. Možná se vám to bude lépe pamatovat. Všimněte si, že to vytahování materiálu dělám na hraně kovadliny. To vám trochu zrychlí vytahování té rukojeti. Jakmile budete mít hotové obě kleštiny, tak přistoupíme k navrtání díry na čep. Já začínám tak, že si označím střed zámku kleští. A samozřejmě nezapomeňte na důlčík, aby se vám to lépe vrtalo. Průměr vrtáku jsem zvolil 8 mm. Je to kvůli tomu, že ten čep budete mít taky 8 mm.
Já si ten čep připravuju tak, aby mi vždycky na každé straně zůstalo 12 mm. To je kvůli zanýtování. Na zanýtování budete potřebovat dva přípravky. Jednomu z nich se říká utahovák. Utahovák je v podstatě taková trubička nebo válec s dírou. Já jsem zvolil kus jeklu, který jsem tady měl, abych to mohl nasadit na ten čep. Jako další přípravek bude potřeba matička. Můžete si na to udělat speciální přípravek, nějakou pásovinu s dírou a tak dále, ale myslím si, že matičku máte každý doma. Matička slouží k tomu, aby vám kousíček toho čepu vyčníval pořád z těch kleští, abyste to mohli roztáhnout z obou dvou stran. V první fázi toho čepování bude potřeba, abyste jenom z obou dvou stran roztáhli trošičku ty konce. Je to kvůli tomu, aby vám čep nevypadl při nahřívání kleští. V další fázi si nahřejte kleště včetně čepu, abychom přistoupili k fázi utažení těch kleštin. Kleště si položíte tak, aby ten čep byl v té matičce. Potom krátkým rychlým úderem stáhnete ty dvě kleštiny k sobě. Po utažení můžete ten čep trochu rozklepat, ale nerozklepávejte ho úplně. Jde o to, aby se vám ty kleště pořád hýbaly. Nyní přistoupíme k samotné úpravě těch kleští, aby vám v tom držel ten materiál, který potřebujete. Já jsem zvolil materiál v tloušťce 5 mm, který budeme následně držet v těch našich kleštích. Další kus materiálu, který vidíte na kovadlině, je hranol 14x14 mm. Ten si vložím za zámek těch kleští. To je kvůli tomu, že když teďka budete sklepávat čelisti k sobě, tak se vám samozřejmě budou sklepávat i ty rukojeti. A vy potřebujete mít mezi rukojeťmi nějakou mezeru, abyste to mohli zmáčknout, jinak vám to nebude fungovat. Čelisti si samozřejmě uspůsobíte tak, aby vám v tom ta pásovina držela. Jakmile máte ty kleště srovnané a přizpůsobené na tu pásovinu, kterou budete v těch kleštích držet, tak bude potřeba čep kleští roznítovat na obou dvou stranách. Nebojte se toho, že vám ty kleště nepůjdou rozevírat, protože v poslední a finální části ty kleště celé rozhýbeme. Na rozhýbání kleští je tady taková fintička, kterou vás teď naučím. Nahřejete si celý zámek těch kleští, ponoříte je do vody a budete s něma kývat. Budete s něma kývat tak dlouho, dokud se nedostanete do takové fáze, že se vám ty kleště sevřou a nepůjde. Tuhle tu fázi musíte překonat. Kleště už jdou potom krásně volně a budete s nima maximálně spokojení. Stejně jako já. A tady se můžete podívat na konečný výsledek. Mám z toho radost a hlavně mám to za sebou. Takže kleště mám hotové. Předpokládám, že jste to zvládli taky. A určitě vám nemusím připomínat, že kleště jsou jedno z nejdůležitějších kovářských nářadí, který každý kovář potřebuje ke své práci. Proto vám důrazně doporučuji, naučte se kleště vyrábět, budete to hodně využívat. Některým z dalších dílů si můžeme říct o výrobě kleští trošičku jiným způsobem. Jsou tam nějaké výhody a zase samozřejmě nějaké nevýhody, které vám v tom popíšu. Jen mi dejte chviličku čas, abych se do těch kleští zase pustil. Pokud se vám video líbilo a přineslo vám to nějakou užitečnou informaci, tak budu rád, když mi dáte like. Samozřejmě pokud chcete sledovat kovářský kanál a dozvědět se tak o nových videích, tak stačí, když kliknete na ikonku v pravém dolním rohu a dáte sledovat. Děkuji vám za sledování tohoto videa a těším se na vás příště. Mějte se hezky, ahoj!